Se hodně snažil, aby jsme si to mohli pořídit, takže skutečně potom, myslím, že jedna z prvních jsem byla, co jsem si to tady koupila u nás v republice. A teď, protože jsem si vyzkoušela od těch psů, jak s tím segwayem ten život je mnohem jednodušší a že to všechno zvládnu, tak jsem začala zase nazpátek pokukovat po koních. To je můj život a moje velká láska. Až nakonec jsem si pořídila vlastního koně a díky vlastně tomu segwayi, co mám, tak s ním můžu dělat v podstatě jako zdravý člověk, že se chodím do výběhu pro něj, chodím s ním tady lonžovat, chodím s ním na procházky taky někdy, můžu ho ošetřovat a můžu na něm i jezdit. Snažím se pobídky pro koně dávat sedem a já tím, že ty holeně nemůžu používat vůbec, tak o to víc jsem nucená vlastně se snažit o toho koně nenutit do toho, ale říct mu, chtěla bych, aby si udělal tohle a když dělá něco jiného, tak jenom mu to znepříjemním. Jo? Snažím se třeba říct mu, ne, tohle to není ono, můžu zapůsobit otěží, můžu zapůsobit bičíkem, který mám v ruce, který používám třeba místo té holeně. Hlasem mu řeknu, jestli chce krok plus cvál a on už to dělá sám. A já jenom se snažím sedět a uvolnit se tam a jít s ním a vůbec mu tam nepřekážet a on se zase snaží, aby mě nikde nestratil a tak se vyhovíme a oba dva nás to baví. Segway vydrží nabitý údajně až 35 kilometrů. Já jsem to nikdy neskoušela, protože jsem takovou dálku nejela. I když jsem venku třeba 6-7 hodin, takový to pohybování celý den s dětma, se psem, s koněm, celý den mi vydrží. Přes noc ho dám do nabíječky, ráno ho mám zase připravený na celý den. Mám jeřáb v autě, takže vždycky, když někam jedeme, naložím ji do auta a frčíme kamkoliv, kde už potom nemusí mě nikdo tlačit do kopců. A s manželem jsme začali chodit